Moravy. Představujeme Horňácko, co žije jenom 9 dědin. 9 dědin a když se sejdeme na Horňáckých slavnostiach a vystupují tam naše děti, tak si říkáme, že to doufáme, že to bude pokračovat ten náš folklor, ta naša muzika, zpěvy, tance, zase i dál. A tak něco z toho, co bylo aj na Horňáckých slavnostiach, aby jsme chtěli ukázat vám tady. V Praze jezdíme sem určitě rádi. V průběhu odpovědňa můžu vzpomnět ty věci, kdy Horňáci se objevili tady v Praze roku 1895 na Všeslovanské výstavě a potom samozřejmě později zase i dál. Z těch, který nám dneska i vystoupí, jednak to bude ze začátku soubor Lipovian ze svou muziku. Lipovian působí víc jak 50 roků už v Lipově, když předtím tam působil známý muzikanta primář můj bratranec Jari Miškerík, který tam založil muziku a postupně Jagoše, Jožíček Jagoš, který tu založil soubor Lipovian spolu s Janem Kristem, známým etnografem, který tady působil jako vedoucí sboru. Takže Lipovian má dlouholetou tradici, jsou známí svou sedláckou, svou starosvětskou, samozřejmě verbuňkem, její věrbíři ve strážnici často sklízají potlesk a jsou to patrá mezi těch nejlepších verbírů v kraji. Takže nebudu dlouho vykvárat z kraja, soubor Lipovian z Lipovia a teda z Horňácka. Dobré odpovědi. Show.
Thank you.
jsem kosila z pozáhu.